neoblíkne. Čemu se tak diví, když jsem vole přece píkne. Vole píkne, vyjebaný píkne. Tvrdohlevej tvrdák, co se tě doma napíchne. Vole píkne, vyjebaný píkne. Asi je to pravda, pozor, možná někdo kýchne. Celý dolet na děnu, jsem vyjebaně nadaný. Zalejvám. Tu natočím, jak mi máš jako na vodítko. Mať tu pustíš aj v hajzlu, vole. Ukáž, jak se jmenuje pejsek? Monaný. Zlobí, ale. Já ty kaká, máš pytlíček? Jaký? Nemůžu, au! Chci pohrát se na Vltavě, jo? To jdu na koup. Komentovat všechno, co se stane s moci, ale když se mluví o vás, tak se tváříte jak moci. Hej, takže o mě radši nemluvte a svůj prdel si vyhulte, nebo se třeba poserte. Nebo taky může tady být, aha. Nebo taky oblečená. Nebo šedá, najítá. Pojďme. Jdi do piče, já jsem fakt jednu flašku, ale Pikachu? Pičus. jaký? Jdeme do Pičakova? Piču? Víš, kde budeme pičakově? Piče. Jo. Převleču tě zeč. Počkej, jdeme. No, co tam dělám? Pouštím písničku. Písničky. Jdeme bomby. Odboj babičky. Ta jela taky bomby. Bomby. Musíš Benáchové stavby, jdeme bomby. Ne, To velká pravda. Jo, Gucci Prada. Nevím. Zahrála bych si Xbox? Nehraju. A nebo PlayStation? Jenom PlayStation. A musíte mít hru Ghost of Tsushima. Co jo? Ghost of Tsushima. To je hra se samurem a tam zabíš katanou. A jakoby je to o, prostě jak to říct. Oni mu uvěznili tátu a pak jeho táta umřel. No, oni se za to chcou pomstit, takže tam prostě musíš se probojovat těma různýma impériama a tak. Sekáš tam prostě ty lidi katanou a tak. Víš, to my tě budeme sekat. Takže PlayStation, Mortal Kombat, ne, Ghost of Tsushima a Samba Chef. Zadarmo na celý klidně večer. Ale jenom s tím, s ovladačem v ruce. A jenom děláš, protože hraješ. Ne, budu hrát, ale nikdo se mě nesmí dotknout. Když se budou dotýkat, tak to je uchyláce, no. Jen, jsem v píči. Tak přineseš to víno.